Jen vítejte na našem kanále Hračky pro kluky. Na našem kanále se můžete těšit na Transformers, Optimus Prime, Bumblebee, anebo třeba Avengers, Kapitán Amerika nebo Iron Man, Želvy Ninja, nebo Piráti z Karibiku, Kapitán Jack Sparrow, anebo Cars, Blesk McQueen. Sledujte náš kanál a vemte si odběr. Můžete se těšit na naše další úžasná videa a navíc se můžete přihlásit i na náš Facebook, kde se můžete sami zapojit a dát tam nějaké svoje hračky, videa a recenze. Děkujeme vám a dejte odběr.